To się zderzyć, guys, my medieval dynasty. Je to další survival hra, tentokrát trošku s tématikou, kterou mám já rád. Neříkám, že ty poslední jsem rád neměl. Ale. Problém to je, vždycky v té hře je něco, co mě úplně totálně, ale totálně tu hru úplně znechutí, jo. Ať už je to stupidní zabíjení, stupidní sbírání pár věcí, naopak zase pak milion věcí, prostě ty hry nejsou vyvážený. Jo. Chcete hrát, chcete, jo, fantazii máte, ale oni asi neumí to přenést do té hry. Jako přímě jediný jakoby zajímavá hra, která mě nadchla, byl Green Hell. Takže, my si teda mrkneme, co nám přináší tenhle ten nový update. A jmenuje se to, synu, máš toho hodně co říct. Aktualizace dědice, já se podívám na trailer. Jo, to je obrázkovej, jasný. Takže my si řekneme, co to nám to obnáší. Před aktualizací dědice měla medieval dynasty asi 75 000 slov, to je zhruba ekvivalent 250 stránkové knihy. Nyní se blížíme k 120 slovům, chvíli to trvá, se taková prostě aktualizace dá prostě dohromady. Dejte nám vidět, co si o aktualizaci myslíte. A, fajn, takže jsme tady přijali novou budovu, Osol Shelter k dispozici v rané fázi rozvoje vesnice, rychlé cestování. Mezi vesnicemi to předali až, ty vole, jak dlouho je to ztráta hra. Po roce, necelém roce přidělali rychlé cestování, oh shit. Nové položky, hračky k dispozici, možnost obdarování dětí. Hráč se může změnit na dědice. Možnosti přidělení teenagerů do pracovních budov o 14 až 18 let, slavnosti stříhání vlasů, 4 osobnosti pro syna. Rodinné výpravy, rodina malá řeč, nové pozdravy, dospězice 6 věčních výstavech MPSC, možnosti upgradeu, možnosti pití, přímo ze studie, možnosti sběru vajíček a peří z hnízd, skulníků a husy, možnost odběru plastů. Já vám to všechno jako potom dám do popisku. Ne všechny předměty jsou dají sebrat ze zvířete, to je opravdu mírně rozhořená zvířata, občas pro nás jsou lidi až nakonec mapy, to je zajímavý. Počet zvířat to jiné vykry někdy nesprávně naložený. Hříbě s rozbitými texturami nekvalitní. Konecké geometrie, no ty kokos, těch oprav je hodně. Update, optimalizace vykreslování, optimalizace některých systémů, vylepšování osvětlení, přepracování modelů. Wow, ty vole, to je fakt jako, pokud cíl není splněn, ale cíl je splněn, bude cíl deníku šedý, aby odpovídal jiným cílům. Český jazyk, německý jazyk, španělština a tak dále. Na metakritiku to máš 76, jak na Steamu 90. Je to do 18 jazycích přeložil. A tady píšou co? Jo, že to bude na konzole, že tam bude kop. Nový a nové questy. Já jsem něco teďka chtěl a sakra něco. Jo, toho jsem chtěl. Vy pokud chcete ten link na, na ten update, tak musíte rozstoupit nějak, oni to dělají. No. Počkat. Se k tomu potřebuji dostat jinak. Jak se k tomu dostanu? No tak lidi snad nejsou hloupí, ne? Co myslíte? Já ten Twitch fakt miluju. Oh, bože, a já... Já prostě nechápu, proč nejde ten... Jo, ne tady. Dobrý, už to mám. Tak jdu na to. Jdu to zkusit. Hra, čeština, ano. No, špatně. Nová hra, na čizru, nemám žádnou novou. Přizpůsobit hru. Jo, to si můžete tady jako nastavit.
A my dáme prostě klasiku. Na to se nevím, je tam čeština, to je super. I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley, far away from the war. For weeks, I held on to that thought. Until the valley from my mother's stories, I could see it. This is where I can start a new life. Ono čítání je teda zajímavý. Ale oni mají zrušit teďka film Flash, ale mě úplně u zadku, co ten herec dělá, proč je zatýkanej si. Vyhle to herci fetujou, chlastají, ty mlátí lidi, nemlátí lidi, dělají prostě věci, na kterých my si ani dokážeme představit. A oni budou hrotit to, že jednoho herce, pro boha. Tam oni do toho investovali prý 200 milionů dolarů. To je prostě magoři. A chtějí to zrušit. A hlavně když víš, že je problematický, protože obsazujou, jsou to strašně lobotomy, lobotomové. No, ok. Dlouho se načítalo, takže větev, super. Větev, sebrali jsme větev. Kamen. Vyžaduje sekirku. Super. Tady je to prostě udělané dobře, že prostě vám to říká, co potřebujete. Ok. Zábradlí hustý. A úkol, super. Jo. Nejlepší je, když prostě víte, co máte dělat. Jo. Pokud vás to hodí jako, ok, chcete hrát random, ok, dejte si, co chcete. Ale je lepší, že to jsou jaký úkoly. Ale ok, my jdeme za úkolami. Kastrál, mi to fakt dobře. Mě to překvapilo.
Jako graficky je to tak pěkný, jako musím teda říct na tom na nejvyšší detaily. Samozřejmě, jak jinak. Pokruce se zadýchá, ok. Lektvar teplu, cože, co to je? Lektvar teploty, co to sakra je za... Lektvar teploty... Neměl to být třeba lektvar na teplotu? Možná. Nevadí. Ale vesnice, super. Jo, pokud tady... To je, vypadá to fakt jak nevím kam, že jo, trošku. Každopádně, pokud je ten inventář neomezený, je to lepší. Tady jde spíš o to, že když seberete větev, tak třeba seberete jednu, dvě, tři. A ne, že jich seberete třeba 20 jako ve staku. Jo. Ale rychle se zadechává, jako, jestli jsem nějak, vypadá to, že je hubenej a to je trošku jedna z věcí, to mě trošku začíná trochu vadit, no tak poka. Dobrý den, pokec. Nice to meet you. Can I help you? Have a nice day. My nemůžeme krást, budeme krást. Do baráku nemůžeme. To zase chápu, že prostě pak bychom měli všeho dost, ale... Budeme hodný. To si vzít můžeme, ne? Tady můžeme krást. Uvidí nás někdo. A tady to nikdo nehlídá. A má otázka, jestli, když to ukrademe, jestli potom... Když nás nikdo neuvidí, jestli budeme nás to uložit normálně, super. Žádný posraní checkpointy. Zatím to vypadá dobře, ale nechci tu strávit spousta času, protože mě čeká ještě pár her s novými updaty
A já jsem se rozhodl, že prostě chci být první, a což se mi teďka daří, který to prostě si odstreamuje a hned to nějak internet, i když to je prostě v takový bídný kvalitě, ale nedá se nic dělat, no. Nebo kvůli situaci, co se stalo. Super, vysvětluju tady prostě, že na kácení stromu potřebuješ sekírku, což je fajn. Akorát teda doufám, že bude vidět, jo, dobrý, nevýroba. No, touhle sekírkou si myslím, že by nic neuseknul. Welcome. It was nice seeing you. Kam ty si nezdar, prcku? See you. Tak a... Tady. No ono škoda, ono je škoda to, že mě třeba ten strejda neodkázal nějaký dědictví, že jo? Nějakou starou chalupku, abych ji jenom zrekonstruoval. Ty kokos, ten mě odpálkoval. Já teďka nevím dovednosti. Já bych potřeboval, jak se tady něco vyrobí. Dovednosti, deník zpráva, technologie, znalosti. Víte, nepotřebuji jít k někomu, abych to vyrobil. Nějaký stůl nebo něco. Thank you.
take care. Jo, to je převozník, ale já pořád přemýšlím, jak si to tady vyrobím. Jo, tak jasný. Jo, to je docela dost. Kolik mám prachu? Mám ovesnou bůlku. Jako jo, vypadá to dobře, ne? Líbí se mi to. Vložit. Ano, musíme ho zabít. No to nejde. Nejde to! Dobře. Až za to dlouhý načítání je to v pohodě.